4. března 2008 se jeden mladý pár vydal na piknik do přírody. Cestou autem však mladík na kraji silnice spatřil něco divného. Nejspíš nějaké mrtvé zvíře. Popojil ještě o pár metrů dál a zastavil. Řekl své 17 sedmnáctileté přítelkyni, že se chce podívat, co to tam zahlédl. Vystoupil a namířil si to k podivnému předmětu, jenže když tam dorazil a sehnul se, aby se na to lépe podíval, přišla rána. A potom přišla tma. Když se mladík probral, byl naprosto nahý, spoutaný a uprostřed lesa a jeho přítelkyně taky. Vítám vás na mém kanálu Krimi příběhy, kde jednu až dvakrát týdně vyprávím true crime příběhy, které se snažím zpracovávat co nejvíce do hloubky, ale zároveň poutavě. Pokud je tenhle obsah něco, co tě zajímá, tak dej odběr a pokud se ti nechce, nevadí, třeba příště, a tak či tak jsem ráda, že jsi tu, protože dnešní příběh musíš slyšet. Má zvrat, jaký jsem opravdu hodně dlouho neviděla. Pokud se ti tohle video bude líbit, tak mu dej aspoň like a pojďme na to. Malá australská vesnička Badgerry má jen něco málo kolem 300 obyvatel. A jedním z nich byl v roce 2008 i 22letý Julian Buckwold. Jeho rodina v Badžri vlastní krásný dům na skutečně rozsáhlém pozemku. Rozléhá se na ploše 12 seti akrů, což je kolem 5 kilometrů čtverečních. Drtivá většina tohoto pozemku je prorostlá hustými křovinami bez cestiček, ale jsou tam i skvosty, na které je radost pohledět. Málo kdo má na svém pozemku přírodní vodopád. Tento metrový vodopád na pozemku Bakveldových byl Julianovým oblíbeným místem, i když byl skutečně uprostřed ničeho. Nejraději u vodopádu trávil čas se svojí o pět let mladší přítelkyní Caroline Watson, která žila v trošku větším městě než on. Bydla v Churchillu, který čítá necelých pět tisíc obyvatel. A z Badgerí se tam dostanete zhruba za 20 minut cesty autem. Na jaře roku 2008 Julian a Caroline tvořili šťastný pár už dva roky. To znamená, že se spolu dali dohromady, když Caroline bylo 15 a Julianovi 20 let. Poznali se v kostele, kam oba pravidelně docházeli se svými rodinami. Julian i Caroline byli hluboce věřící lidé a víra pro ně byla tím nejdůležitějším v životě. Svůj vztah brali velmi vážně a zavázali se, že jakýmkoliv intimnostem dají průběh skutečně až po svatbě. Dokonce se setkali se svým pastorem a vyjádřili své přání uzavřít manželství hned jak Caroline oslaví 18. narozeniny. No a jelikož bydleli na venkově a široko daleko nebylo moc co dělat, tak Julian a Caroline chodili na rande nejčastěji ven na procházku nebo na piknik a dopoledne 4. března se na jedno takové rande chystali znovu. Domluvili se, že společně poobědvají formou pikniku u vodopádu na pozemku Julianovy rodiny. Julian nasedl do auta a jel Caroline vyzvednout k ní domů do Churchillu. Poté jeli zpět k Julianovi, kde si zbalili ještě nějaké jídlo a pití a poté je znovu čekala cesta autem k onomu vodopádu. Ano, bylo to sice na tom stejném pozemku, na kterém stál Julianův dům, ale jak již bylo řečeno, ten pozemek byl dost rozlehlý a tak bylo lepší jet autem. Jezdívali tam takhle vždycky. No takže se dali na cestu k vodopádu a plánovali, že zpátky pojedou nejpozději ve tři odpoledne. Cesta zpočátku probíhala úplně normálně, ale v jednu chvíli Julian zahlédl tu divnou věc na okraji silnice. Domníval se, že šlo o mrtvé nebo polomrtvé zvíře. Podíval se na Caroline a povídají, hele, viděla si tu mršinu na kraji silnice, nepřišla ti nějaká divná. A potom mluvil o tom, že takhle velkou mršinu tam ještě neviděl, že by ho zajímalo, co to je za zvíře. Dost mu to leželo v hlavě a to i potom, co ti dva konečně dorazili na palouček u vodopádu. Dali se do jídla a Julien to v průběhu konverzace párkrát zmínil. A asi si dovedete představit, že Caroline z toho nebyla zrovna dvakrát nadšená. Není to úplně nejromantičtější téma. Ale i tak si ti dva užili příjemný oběd v přírodě, počasí jim přálo a byli rádi, že mohli být spolu. Ale krátce před půl třetí si vzpomněli, že chtěli být zpět kolem třetí, takže si všechno zbalili, nasedli do auta a vyrazili zpátky. Julian se zase rozpomněl na tu divnou věc, co viděl u cesty. Byla to mimochodem spíš polňačka než silnice a měl pocit, že to místo, kde to viděl, právě minul. Sice si toho při této cestě zpět nevšiml, ale měl pocit, že někde v těch místech to muselo být, a tak se Caroline zeptal, jestli by jí nevadilo, kdyby zastavil a šel se podívat, jestli to tam neuvidí. Protože ho prostě strašně moc zajímalo, co to bylo. Caroline jeho nadšení nezdílala, ale řekla, že jí to nevadí a ať klidně jde, ale nehledá to moc dlouho, protože se mají vrátit před tou třetí odpoledne. Nebylo to poprvé, co se něco takového stalo. Julian takhle občas zastavoval a zkoumal na pozemku něco, co ho zaujalo, často právě mršiny. Caroline tím tedy nebyla nějak překvapená na tož, aby jí to nějak vyděsilo. Řekla, že jí osobně se to jít hledat nechce a tak tu chvilku počká v autě. Julian šel tedy sám a jelikož to bylo kousek cesty, tak se po chvilce Caroline ztratil z dohledu za mírnou pravotočivou zatáčkou. Julian věděl, že cesta, na které bude hledat, je krátká a že když poběží, tak to zvíře najde nejpozději za dvě minuty, takže se dal do běhu a do hledání. Netrvalo dlouho a uviděl to. Bylo to nějaké velké zvíře a byla na něm spadená větev, takže už chápal, proč to nezahlédl, když jel po cestě zpět. Přímo z té strany to zvíře totiž zakrývaly listy z oné větve. Sehnul se, aby to větev popadl, aby se na zvíře pod ní mohl lépe podívat, a v tu chvíli ucítil bolest a pak přišla tma. Caroline chtěla dorazit domů včas a tak byla naštvaná, že si Julien dává takhle na čas. Ale když už věděla, že domů na čas určitě nepřijedou, začala se vyloženě bát. Tohle Julienovi nebylo podobné. I on vždycky chodil domů včas. Caroline nervózně koukala do zpětného zrcátka a doufala, že ho tam co nejdřív zahlédne. Podívala se tam několikrát a pořád nic. Ale když se podívala naposledy, Spatřila tam něco, co ji vyděsilo tak jako nic předtím. Viděla, že k autu, tedy přímo k ní, běží nějaký člověk oblečený celý v černém a na hlavě má kuklu. Když ten děsivě vypadající člověk doběhl až ke Caroline, otevřel dveře, vytáhl ji z auta, zhodil ji na zem, tam je svázal, zavázal ji oči, přilepil ústa a naložil ji do kufru auta. Pár minut na to se auto rozjelo a jelo hodiny a hodiny. Přesněji kolem 6 hodin. Když auto konečně zastavilo, tak u nosce Caroline vyhodil ven z auta a otáhl ji do lesa, kde ji v podstatě pohodil do nějakého keře. Ona se nebyla schopná hýbat, jelikož měla ruce i nohy svázané k sobě, takže nemohla utéct, když viděla, že se ten člověk vzdálil krátce na to byla schopná rozeznat, že k ní ta osoba jde zpátky a v ruce drží nůž. A měl i lopatu. Naštěstí se nestalo to nejhorší, co Caroline čekala. Daná osoba jí tím nožem naštěstí jen zničila oblečení, ale ano, znamená to, že potom už Caroline na sobě skoro nic neměla. Nevěděla, co se děje a samozřejmě, že se jí hlavou honily ty nejčernější scénáře. Člověk celý oděný v černém ji pak otočil tak, aby na něj viděla. Ukázal jí tu lopatu a začal před ní kopat hlubokou díru. A v tu chvíli už si Caroline myslela, že je s ní opravdu ámen. Julinova matka věděla, že vzal svoji přítelkyni k vodopáru. A taky věděla, že se vždycky vrací včas, takže když odbyla čtvrtá hodina a on nikde začala se strachovat. Vydala se pěšky směrem k tomu vodopádu na jím pozemku a doufala, že se co nevidět objeví Julienovo auto. A jak si to tak kráčela po polňačce, podal které vedl drátěný pletený plot, něco ji zaujalo. V jednom z ok v plotě byla zastrčená plastová láhev. Julienova matka vůbec nechápala, co to tam dělá a řekla si, že tu láhev půjde vytáhnout a vyhodit. Jenže když ji vytáhla, Uviděla uvnitř flašky nějaký papírek a zdálo se, že je na něm nějaký vzkaz. Samozřejmě, že byla zvědavá a dala se dočtení. K jejímu zděšení se v dopise psalo o jejím synovi Julianovi a taky o Caroline. Stálo tam něco jako: Vzali jsme toho chlapce i dívku, nevolejte policii a budou žít. A to bylo všechno. Nestálo tam ani to, že by někdo chtěl nějaké výkupné. Prostě nic. Ale všude po papíře byly nakreslené satanistické symboly a dole bylo něco jako podpis. Vypadalo to jako iniciály. Byla tam tři písmena, a to O, N, A. Julinova matka o svém divném nálezu řekla svému manželovi a rozhodli se, že policii uvědomí, i přesto, že v dopise stálo, ať to nedělají. A když se vyšetřovatelům tenhle vzkaz dostal do rukou, tak hned věděli, co je to O, N, A. Byla to zkrátka pro Order of the Nine Angles, tedy pro Řád devíti úhlů, což je skupina, která sama sebe označuje za satanistický kult. Tento kult nebo řád je aktivní hlavně v Evropě, ale má členy po celém světě, včetně Austrálie. Členové této skupiny tvrdí, že fungují tím způsobem, že se snaží svrhnout své nepřátelé a nejslabší články společnosti, za které oni považují křesťany jednotlivé farnosti, celé církve, ale i některé vládní organizace. Oni se prý snaží tyto skupiny infiltrovat a destabilizovat zevnitř. Na Wikipedii o nich stojí tohle. Řád devíti úhlů je skupina okultistů navazujících na satanismus a stezku levé ruky. Vzniklá ve Spojeném království, dnes však rozšířená i do dalších zemí světa. Skupina sama tvrdí, že vznikla v 60. letech 20. století. Předmětem zájmu veřejnosti se však stala až počátkem let 80., kdy vzbudila pozornost pro své kontakty s neonacismem. Skupina se hlásí k tradičnímu satanismu, užívá však také četné prvky hermetismu a novopohanství. Cílem satanismu řádu devíti úhlů je vytvořit nového jednotlivce skrze přímou zkušenost, praxi a osobní rozvoj. Stupně systému řádu devíti úhlů jsou vysoce individuální. Založené na praktickém jednání v reálném životě iniciovaných, nikoli jen na provedení jistých obřadných rituálů. Satanismus v pojetí řádu devíti úhlů tedy vyžaduje, aby se jednotlivec vydal do hájemství zakázaného a ilegálního a překonal tak kulturní, politická a společenská tabu. Toto záměrné překračování společenských norem bylo charakterizováno jako agresivní a elitářská spiritualita. Podle religionisty Grahama Harveyho řád devíti úhlů zapadá do stereotypu satanisty lépe než jiné skupiny právě proto, že se záměrně podílí na hluboce šokujících a ilegálních aktivitách. Sám řád veřejně schvaluje lidské oběti, avšak jen v případě lidí, kteří prý společnosti nic nepřináší. A rozhodně by prý nikdy neublížili zvířatům nebo dětem. Křesťané jsou však podle nich naprostou zhoubou lidstva. Je třeba, aby zde žádný nezbyl, jelikož pak bude podle nich možné nastolit společenský řád, ve který doufají. Říkají tomu impérium. Takže vzhledem k těmto skutečnostem začali policisté brát tento případ velmi vážně a okamžitě vyrazili za rodiči Caroline. Tím řekli něco velmi překvapujícího. Prý též obdřeli podobný dopis s těmi stejnými tajemnými symboly, který našla Julianova matka. A text v tom dopisu byl ve směs stejný. Stálo tam, že někdo má jejich dceru a ať nekontaktují policii. Dole též stála písmena Jenže tenhle dopis přišel rodičům Caroline už týden předtím. Týden předtím, než vůbec zmizela. Takže tehdy se oni rodiče vůbec nebáli, věděli, že je s nimi, že je v pořádku, a tak dopis považovali za nějaký hloupý vtip. Za to teď už to jako žádný vtip nevypadalo. Uběhlo několik dní, a i přes intenzivní pátrání se stále nedařilo mladý pár najít ale 11. března 2008. Takže přesně týden po zmizení Juliana a Caroline. Jel jeden farmář po silnici, která vedla podél národního parku Alpine, když v tom v lese zahlédl nějaké dva lidi, kteří se tam prodírali křovím. Všiml si, že vyšli ven z lesa až na silnici a vypadají úplně hrozně a jsou téměř bez oblečení. Farmář k ním proto přijel blíž, aby se jich zeptal, jestli jsou v pořádku nebo jestli nepotřebují pomoc. Když se k ním přiblížil, viděl, jak mají oba dva četné škrábance a jsou opravdu hodně spálení od sluníčka. Pár se mu představil jako Caroline a Julian a poprosili ho, ať jim pomůže. A tak je farmář zavezl do nemocnice, kde byli okamžitě podrobeni vyšetření. Byli traumatizovaní, Opravdu hodně vyčerpaní, dehydratování, spálení od slunce, poškrabaní a pokousaní od hmyzu, ale naštěstí jim nebylo nic vážnějšího a bylo jasné, že celou tu hrozivou situaci oba přežijí. Nemocnice kontaktovala policisty s tím, že se pár našel a policie o téhle úžasné novině řekla rodinám nalezených. No a jelikož ti dva byli víceméně v pořádku a policisté potřebovali co nejdříve vědět, co se stalo, a zatknout lidi, kteří za to byli zodpovědní, aby se to už neopakovalo, rozhodli se, že si prohlášení Juliana i Caroline vyslechnou ještě toho dne přímo v nemocnici. Julian jim řekl, že byl s Caroline na pikniku, tak jak o tom řekl své matce. A už cestou tam ho zaujalo něco na kraji silnice, takže se po cestě zpět rozhodl, že to proskoumá. Potom detailně popsal to, co jsme si už říkali, tedy že když přišel k tomu velkému zvířeti, bylo pokryté spadanými větvemi a protože se chtěl dozvědět, co pod sebou skrývají, začal je oddělávat a v tom za sebou něco zaslechl. Ale než se stihl otočit, přišla ta rána a tma. Někdo ho zezadu uhodil do hlavy a Julian kvůli tomu přišel o vědomí. Probudil se až když byl na úplně jiném, jemu neznámém místě a prý byl uprostřed křovin, které nepoznával. Věděl, že tenhle terén a tahle příroda rozhodně není na matčině pozemku. Věděl, že musel být mimo několik hodin, protože když ho někdo skolil, tak bylo před třetí, ale když se probral, byla už tma. Když se probral, tak chvíli nevěděl, co se to děje, ale nemohl se hýbat a uvědomil si, že je přivázaný ke stromu a nemá na sobě oblečení. Rozbušilo se mu srdce a bál se, že tohle je jeho konec. Rozhlížel se kolem sebe, jestli tam někdo není a přemýšlel, jak se z toho dostat a co nejdřív utéct. Všiml si, že nedaleko od něj leží nůž, který předtím jeho únosce nejspíš použil na roztrhání jeho oblečení. Byl štěstím bez sebe, že ho našel, ale přišlo mu to zvláštní a napadlo ho, že možná někdo chtěl aby tam ten nůž našel. Věděl ale, že ať to bylo jakkoliv, musí jednat rychle. Pracně se natáhl a jako zázrakem na ten nůž dosáhl. Chopl se ho a začal si přeřezávat provaz. Ruce měl svázané k sobě ze předu a nohy taktéž a poté měl ještě provaz kolem sebe a stromu, takže nejdřív přeřízl ten na nohách, pak ten na rukou a nakonec ten kolem těla. Nějakou dobu mu to zabralo, ale nakonec se z toho dostal. Měl vážně velké štěstí, že ty ruce neměl svázané za zády. A pak se dal na útěk. Utíkal jak nejrychleji jen mohl. Co se týče Caroline, tak ta v bezvědomí nebyla, ale víme, že potom, co ji unosce po šesti hodinách cesty vysadil a ona konečně něco viděla, naznala, že je někde v zalesněné oblasti pokryté křovím takže byla na stejném místě jako Julian. Jinže měla smůlu, že když se probrala, tak byl únosce zrovna s ní. Víme taky, že jí rozstříhal oblečení, ale potom dokonce začal kopat díru v zemi. Když to Caroline viděla, začala se modlit k Bohu, aby ji zachránil. Bála se, že to jsou její poslední chvilky. Modlila se celou dobu, co ten člověk tu díru kopal. A potom Uviděla, že vykročil směrem k ní. Popadl ji a hodil ji dolů. A jak tam tak ležela, myslela na to, že tohle bude nejspíš místo jejího posledního odpočinku. Jenže pak se stalo něco, co nečekala. Ten člověk, oděný celý v černém, odešel. Prostě odešel pryč. Ale to neznamená, že měla vyhráno. Bála se, že se ten člověk každou chvíli vrátí a navíc ležela v té díře a neměla jak se z ní dostat ven, vzhledem k tomu, že byla svázaná. Julian mezi tím utíkal a utíkal a když už utíkal nějakou dobu, rozhodl se, že začne křičet o pomoc. A po nějaké chvíli uslyšel odpověď. Zaslechl ženský hlas a došlo mu, že tam někde kousek od něj o pomoc volá i Caroline. Julian posluchu doběhl až k ní, vytáhli z té díry, rozvázali a dali se na útěk společně. Jenže Caroline to utíkání moc dobře nešlo, protože byla uvázaná o něco delší dobu a to zamezilo dostatečnému prokrvení jejich končetin, takže se pak sotva držela na nohách. Julian si toho všiml a při útěku ji podpíral. Pořád se rozhlíželi kolem sebe, protože se báli, že útočník může být nedaleko. Když už ušli nějaký ten kus od místa, kde byla Caroline, všimli si nějakého předmětu na zemi. Byl to spacák. Patřil snad únosci, který je tam plánoval držet několik dní a plánoval, že v lese přespí. Rozhodli se, že si ho vezmou. Nevěděli totiž, jestli se jim povede z lesa dostat někdy brzy a byla tam vysoká pravděpodobnost, že budou muset strávit několik nocí v divočině. Navíc i přesto, že přes den pařilo slunce a bylo velké vedro, v noci byla naopak zima. S tímhle spacákem tedy měli větší šanci na přežití. Julian ho popadl a zjistil, že uvnitř spacáku je dokonce ještě i nějaké jídlo a voda. Konkrétně tam našli třeba sušený kokos, sklenici arašídového másla, nůž, menší lopatu a dokonce i zubní kartáček. A mimochodem arašidové máslo je něco, co si prepeři často skladují pro případ, že by se něco stalo, třeba kdyby byl konec světa a podobně, protože jde o věc, která je plná proteinu, zároveň je to opravdu hodně sladká věc a je to trvanlivá věc. Následující dva dny se ti dva vždycky přes den vydali na cestu, protože bylo světlo, ale hrozně moc se spálili od sluníčka a spálili si i chodidla, protože chodili po rozpálené zemi bez bod. A i když občas narazili na les, jakoby na stromy, tak většinu z toho národního parku tvoří buš. Takže je jasné, že v australských buších se sluníčku neschováte. V noci si Julian i Caroline vždycky společně zalezli do spacáku a snažili se zahřát a prospat se. Bohužel po těchto dvou dnech se jim nepovedlo dostat na žádnou silnici nebo najít nějaký příbytek, natož potkat člověka. Um, ale někam se přece jen dostali a to zpět, odkud přišli. Ano, ano, chodili, jak se říká, v kruzích, protože se dostali zpět k té díře, ze které Julian Caroline vytáhl. Viděli, že tohle je problém a že odtud musí zase co nejrychleji zmizet, ale tentokrát se vydali jiným směrem a po cestě zahlédli turistický batoh opřený o strom. Rychle se podívali, co v něm je a byl plný jídla, pití a nějakého oblečení a hlavně tam byla mapa oblasti Národního parku Alpine. Takže předpokládali, že právě tam se nachází. Opět neváhali, vzali si všechno, co našli a rychle odtud vypadli, protože se báli, že se tam útočník může každou chvíli objevit. Julian i Caroline měli celou dobu pocit, že je někdo sleduje a přemýšleli nad tím, že je divné, že tam našli všechny ty věci. Obávali se, že to tam možná bylo zanechané schválně, že ten člověk nebo lidé chtěli, aby to tam našli. A to jim nahánělo strach. Bylo to, jako by s nimi někdo hrál nějakou zvrácenou hru. Oblékli si oblečení, které bylo v batohu, ale nestačilo to na to, aby se plně oblékli oba dva a tak byly oblečení tak napůl. Následujících pět dní šli podle nalezené mapy a snažili se najít nějakou cestu nebo silnici. A to se jim povedlo právě onoho sedmého dne po únosu, když narazili na toho farmáře, který je odvezl do nemocnice. Když tohle všechno slyšeli policisté, domnívali se, že je zde vysoká šance, že ten člověk nebo lidé z řádu devíti úhlů můžou v lese pořád být a hledat tam Juliana a Caroline. Nebo tam třeba provádí nějaké své rituály. Proto bylo v dané oblasti zorganizované rozsáhlé pátrání. Tvrzení Juliana a Caroline bylo potvrzené, když vyšetřovatelé našli onu díru, o které oba dva mluvili. Našli také provaz, lepící pásku a lopatu. Dalším krokem bylo najít původ těchto věcí. Kde byly zakoupené, komu mohly patřit, jsou na nich nějaké otisky a takové ty věci. Policisté se dali do práce a přišli s šokujícím odhalením. Zdálo se, že všechny tyto věci patřily Julienovi. Byl to jeho batoh, byl to i jeho spacák. Vypadalo to, že byl komplicem a nějakým způsobem byl do únosu zapleten jako pachatel, nejen jako oběť. Bylo na čase Juliena podrobit výslechu. Detektivové na něj tlačili, aby odhalil všechno, co ví a to, co jim řekl bylo jako z nějakého filmu. Když Julian a Caroline onoho osudného 4. března 2008 jeli na ten piknik a Julian Caroline říkal, viděla to divné zvíře ležící u silnice, tak ono tam vlastně žádné nebylo. Julian to řekl jen proto, aby na cestě z pikniku mohl auto opustit pod záminkou, že jde tu mršinu najít. Nic ale najít nešel. Někde se sice udává, že u té silnice potom položil nějakou zvířecí kůži nebo něco takového a překryl to listím, aby tam něco bylo, ale spousta zdrojů tuto informaci vynechává a zaměřuje se hlavně na to, že když Julian vystoupil, tak šel na místo, kde si pár dní předtím schoval černé oblečení, kuklu, nože, lopatu, provazy a prostě všechno, co později použil. Oblékl si to tmavé oblečení, přes hlavu si natáhl tu kuklu a šel k autu, ve kterém seděla Caroline, aby ji v uvozovkách unesl. Hodili ji do auta a odvezli do 335 km vzdáleného Národního parku Alpine. Tam autem zajel hlouběji do buše a když dorazil k jedné cestě, kterou si předem vytipoval, zastavil vytáhl svou přítelkyni ven a odtáhl ji k onomu místu, kde ji sundal to, čímkoliv jí zavázal oči, jen aby viděla, že jde kopat onu díru. Chtěl, aby se co nejvíc bála, což je prostě ďábelské. Pak ji zhodil dolů, nechal je tam, odběhl si vysvléct oblečení a vrátil se zpátky nahý s nožem v ruce a po cestě křičel o pomoc a taky volal Caroline no jméno, aby se ozvala a on pak mohl říct, že ji tam našel. Posléze celý ten týden moc dobře věděl, kde jsou. Věděl to i když se vrátili k té díře v zemi. On tam Caroline schválně vedl, aby si poblíž mohli vzít batoh, který tam předem nechal. Ono to vlastně vypadalo, jakože Julian Caroline zachránil, když ji vytáhl z té díry. Takže člověk by řekl, že snad chtěl být za hrdinu. Ale je tohle důvod, proč to všechno udělal? Chtěl, aby ho Caroline obdivovala nebo chtěl pozornost rodičů? Ne, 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 ne. Vysvětlení je mnohem, mnohem kurióznější, rozhodně není jednodušší. Pamatujete si, jak jsme si říkali, že oba jsou hluboce věřící, nebo že to osoby aspoň říkali, nebo takhle. Caroline, zdá, se, podle své víry skutečně žila, ale Julian by dle toho, co provedl, mohl spadat spíš do řád onoho řádu devíti úhlů. No a Julien zkrátka kázal vodu a pil víno, protože dokázal tohle všechno provést. A provedl to jen kvůli tomu, že už nedokázal čekat ještě rok, než Caroline bude 18, vezmou se a prožijí svatební noc. Ano, chtěl sex. A to je důvod tohodle všeho. Proto to zařídil tak, aby během těch prvních dní neměli žádné nebo skoro žádné oblečení a to, které našli v batohu, našli v vozovkách, našli až po dvou dnech bloudění v divočině. A ani tehdy ho neměli dostatek, aby byly oba plně oblečení. A právě proto, kvůli tomuto motivu, Julian zařídil, aby našli jeden spacák, ve kterém v noci spali bok po boku, nebo spíš jeden na druhém. A jelikož byla v noci velká zima, tak Julian Caroline říkal, že by bylo nejlepší, aby měli sex, aby vyprodukovali co nejvíc tepla a aby neumrzli. A tím se ji snažil přesvědčit, aby odsunula tu svoji víru stranou a nečekala až do svatby. Ale Caroline vždycky řekla ne. A tak Julian zkusil ještě jinou taktiku. Řekl jí, že se odtud možná nikdy nedostanou a vzhledem k okolnostem by to asi šlo udělat tak, že si své sliby řeknou tam, kde jsou, bez přítomnosti oddávajícího. Protože stačí, abyste ten slib dali před Bohem a tak se prostě vezmou tam a teď a jistě to bude platit a stačit. Uzavřou tam spolu snětek a pak by měla vlastně Caroline svolit ke styku, protože to je zahřeje a přežijí. Říkal, že je to otázka života a smrti ale Caroline byla neoblomná a odmítala. No a po sedmi dnech to Julian jaksi vzdal a odvedl jak silnici, o které celou dobu moc dobře věděl, kde je. Doufal, že když se vrátí, policie bude věřit, že za tím únosem stál řád devíti úhlů a jemu to projde. Ale to se nestalo. A pokud si myslíte, že tohle je všechno až už vás v tomto případě nic nemůže překvapit, tak jste na omilu. Myslela jsem si to taky, ale pak jsem se dočetla, co Julian udělal potom. Byl obviněn z únosu a byl stíhán na svobodě, jelikož za ní rodiče zaplatili kauci. A Julian si řekl, že k soudu nepůjde. Nepůjde do vězení, ať to stojí, co to stojí. Podle médií si obarvil vlasy na černo. Stmavil si svou bledou pleť. Prostě si nějak jako obarvil, aby vypadala tmavší a tak se vyfotil. A touhle fotkou dle některých zdrojů nahradil svou fotografii na svém pravém pasu. Jiné zdroje uvádí, že si udělal falešný indický pas. Ale myslím, že jsem našla fotku a tam bylo vyloženě napsáno, že je z Indie, takže si asi udělal nějaký falešný indický pas. Opustil Austrálii, tomu prošlo, a chystal se odcestovat do Německa, kde měl příbuzné. Jeho cesta vedla přes Indii, kde úřady okamžitě prohlédly jeho absurdní převlek a zadrželi ho. Máme k dispozici fotku toho jeho vlastně cestovního pasu a můžeme vidět, že se mu to přestrojení asi úplně nepovedlo. Možná i proto, že se vydával za Inda, ale vůbec neuměl jejich jazyk, nedokázal říct, jak se jmenují jeho rodiče, kde se narodil a tak dále. No prostě řekněme, že to nebyl úplně nejlepší nápad, který ho napadl ale asi nebyl tak hrozný jako ten první, který ho k tomu dohnal. V Indii byl Julian zatčen a potom ho poslali zpět do Austrálie, kde byl obviněn ze všech těch svých prohřešků a v roce 2009 byl odsouzen na 7 let a 9 měsíců za mřížemi za únos a dalších 9 měsíců za ten svůj útěk. Zní to opravdu dost zoufale, celý tenhle případ. Jsem ráda, že to nedopadlo tak, že by si to Julian na Caroline vynutil přímým násilím. Ale pořád pořád to bylo násilí a extrémně traumatická záležitost. A je to naprosto zrůdné. Opravdu mě dostává to, že že, jí, že chtěl, aby viděla, jak kope ten hrob v podstatě. Jistě doufal, že, že se na to nikdy nepřijde. A pak si ji vezme a všechno bude v pohodě. Je, nevím, jak by s tím potom prostě dokázal žít. No, jde o skutečně velkou zradu a nedokážu si ani představit, čím musela procházet Caroline během toho týdne v divočině, na tož jak hrozné pro ně muselo být zjištění, že zatím stál člověk, kterému věřila a do kterého byla zamilovaná. Myslela si, že už to má všechno za sebou a potom přišla další rána. o tímto jsme se dostali na konec dnešního příběhu. Pokud máte podobné příběhy rádi, tak dejte videu like a určitě odebírejte můj kanál, protože nové příběhy vydávám minimálně jednou týdně a chystám spoustu zajímavých témat, která vám nesmí uniknout. A aby vám neuniklo žádné další video, zapněte si upozornění na nová videa kliknutím na ikonku zvonku hned vedle tačítka odebírat. Všem, co dali odběr, moc děkuji. Budu taky moc, moc ráda, pokud mě budete sledovat na Instagramu, kde se dozvíte spoustu věcí dřív a taky tam můžete trochu nahlédnout do mého osobního života. Odkaz na můj profil najdete v popisku videa, stejně tak jako odkaz na můj Patreon, kde příběhy vycházejí dřív, bez reklam a najdete tam i bonusový obsah. Děkuji mým stávajícím patronům, jsme na právě teď běží na obrazovce. A jmenovitě děkuji nejmilějším patronům, kterými jsou Daniela Dada, Anna Herz, Juna Bez Bezzubka, Česťa, Teresa R., Barbora Růstr, Friedrich, Eva, Bla, Paulína, Luna Mandrax, Jana, Adam, Teresa E., Jaroslav, Nikouš, Kateřina, Luisa, It's Barb, Jiržina Bezména, Romana, Tomáš 2 TV, Domy, Tibor, Marek Ma, Peťa, Teresa J., Miranda, Sage, Denisa, Natalí, Markéta, Dagmara, Jitka, Dagmar B., Kate von Hell a Mirka. Ještě jednou vám všem moc děkuji za zhlédnutí, lajky i komentáře a hlavně za odběr a budu se na vás těšit zase příště.